Tak já bych začal asi tak, že jsme odehráli tragickou první třetinu a jediným pozitivem ty první třetiny bylo, že jsme vyhráli na vhazování 12-5 a to bylo tak asi z naší strany všechno. Bohužel jsme celou tu první třetinu byli pod neustálým tlakem Komety a bylo dobře, že skóre bylo takový, jaký bylo po té první třetině. A myslím si, že pak jsme se trošku zvedli. Slušně jsme tam zahráli pak nějaké přesilovky, po té přesilovce jedny jsme to tam prostřídali, udrželi jsme se v tlaku ve třetině a srovnali jsme stav a paradoxně pak v závěru toho utkání jsme šahali po třech bodech, ale nedošáhli a v tom prodloužení se to přelejvalo z jedné strany na druhou a my jsme neproměnili a pak jsme inkasovali. Takže mě nezbývá nic, než se úplně poblahopřát. Tak souhlasím s tím, že v první třetině jsme dominovali, hráli jsme přesně to, co jsme si řekli, byli jsme plní energie, kombinovali jsme, bohužel nás provází to, že nedokážeme z toho tlaku odskočit soupeři na vyšší skóre, aby se naše hra sklidnila a mohli jsme hrát v pohodě. To se taky stalo. I na začátku druhé třetiny jsme tam měli ještě dvě nebo tři vyložené šance, které jsme nedali a pak soupeř dal gól po chybě v obraném pásmu a najednou se ten zápas srovnal. Začíná odskakovat puky, byly tam nepřesnosti a opravdu v závěru Pardubice měli tu gólovou šanci. To by pro nás bylo asi hodně krutý, ale jsme rádi, že v tom prodloužení jsme to strhli na svou stranu, protože ta soutěž je strašně vyrovnaná a i tyhle dva body po tom průběhu pro nás mají cenu.